Zdarec lidi, je tady jedna nouzovka, respektive na rychlo. Máme skoro 15.00, možná už je 15.00, kdy tohle vyšlo. Nalítávajte okamžitě dneska k telefonům. Odjeď. Nalítávejte k telefonům, k počítačům a ke všemu, protože dneska 16.30 nás čeká třetí kolo eSport ligy NHL. Je to narychlo, domluvilo se to až teďka, na dnešek, bohužel jiný dny v týdnu to teďka není možný. Takže se hraje dneska v 16.30, je to fakt narychlo, takže doufám, že tam budete. Máte na to hoďku a půl se dostat nějakému mobilnímu nebo počítači k čemukoliv. Přijďte fandit, minulý kolo necháváme za sebou, zapomeneme na něj, co bylo, bylo. Mám tady připravenou speciální kšiltovku na dnešek, za kterou děkuju svému kamarádovi, on dobře ví, sleduje taky ty videa. Takže tam nalítávejte, druhý kolo necháváme za sebou, jako by se nestalo, jedeme úplně od začátku. I první necháváme za sebou, co bylo, bylo, jedeme od nuly, jedeme od začátku a jdeme si kurva pro tři body, nebo prostě pro body. Dneska to musí být velký, takže doufám, že tam nalítáváte, doufám, že vás tam uvidím, když je to takhle narychlo a já si jdu dát jeden přípravný zápas. V půl pátý se vidíme.